Ahoj, dámy a pánové, vítejte u další epizody ze série Savit Republic. Vidíte, že máme 22. května roku 71. Já jsem přešel na takové kratší epizody s tím, že nedělám moc činností za kamerou, takže víceméně budeme pokračovat skoro tam, kde jsme v minulé epizodě skončili, to znamená výstavba tady k tohoto menšího, zatím řekněme, sídliště, i když sídliště, kde nebudou úplně paneláky, jsou tu nějaké cihlové bytovky, takže věřím, že dneska už se nám povede třeba nějakou z nich dokončit nebo aspoň dostat do fáze navážení materiálu a výstavby třeba lešení a tak dále. Takže tady už dokonce dokončují základy, vidíte 7 tun betonu, ještě chybí. Já sem určitě půjdu postupně, to znamená jedna, druhá, třetí, takže já semka nejdřív začnu navážet i nějaké pracovníky, takže jedni, druzí, no a hlavně vidíte, že mi tady chybí ocel, takže ještě použiju také tyhle valníky. Nyní vidíte, že už mám všechno zelený, to znamená jakou techniku, pracovníky a všechen materiál, který na stavbu ještě musím navést. Jo, to znamená beton, cihly, ocel a prkna. Potvrdím, super. Takže tady na tuhle tu budovu teď už bych neměl mít žádný problém. Tedy mám tam problém, protože mi tam chybí 7 tun betonu, ale věřím, že tam těch 7 tun betonu dovezou. Tak já nevím, která budova je která, to nevadí, pojmenujeme si je, přejmenujeme budovu. Jak víte, říkal jsem i v předchozím díle nebo v předminulém díle, určitě pište názvy na tohle nové sídliště. Já si tady zatím jenom napíšu číslo popisné 1, abych věděl, tohle to si přejmenuji jako číslo popisné 2. Zatím tam nebudu k tomu psát žádné jakoby názvy obcí nebo názvy toho sídliště. Tak, abych věděl, když kliknu na tuhle tu, že jede na číslo popisné 1. Takže jede přesně tam, kam ji potřebuji. Jo, a můžu tady pokračovat, že jo, tohle to si přejmenuji jako CP4. Tohle to si přejmenuji jako CP5. Proč to dělám? Opravdu jenom z toho důvodu, abych potom, když kliknu na to vozidlo, na to stavební vozidlo, tak abych věděl, kam jede CP7. Tak jo, proto je kliknu, že jo, a vidím, že jede CP3, takže vím, že Štěrk veze na tenhle ten třetí, na tuhle tu třetí budovu. Tak, tady je všechno na základy, což je úplně parádní stav, protože můžu dokončit základy a potom už začít navážet materiál, cihly, desky, ocel, takže to je úplně ideální stav. Tenhle ten veze tedy 4 tuny na CP2, takže CP2 4,7 tun. Paráda, takže tam už to taky bude připravený a dokončený. No a když se podíváme semka, tady potřebuji navozit nebo přijet s asfaltem, abych se pohnul zase o kus dál, ale to nebude žádný problém, sem ten asfalt navést. Já tady potom potřebuji tohle to propojit, takže tam to pak budou takový malý kousky, to bude takový trošku horší, ale věřím, že se mi to tam taky povede udělat. Tyhle ty vezou 3 pracovníky, respektive 1 pracovníka, nevadí, každá ruka dobrá. No a tady odsud by také už měli výjíždět někde zaměstnanci a jet něco dělat. Ti to staví nedokončená cesta, jo, a tam mám i jeřáb. A tam hlavně potřebuji 1,9 elektronických součástek. Já koupím elektronické součástky, víte, že jsem v minulé epizodě zastavil nákup uhlí a železa. Stojí mi tady sklápičky vlastně postavený v nakládací, vykládací stanici. Tady plno, super, cihel máme plný sklady, což je určitě dobrá zpráva. Ocel 42 tun, ale samozřejmě nemám teď materiál, jo, nemám železo a nemám uhlí. Já to můžu udělat, nebo udělám tak, že jednu tu sklápěčku pustím, u jedný já tady změním, protože tady oni mají, že mají vlastně nakládat uranovou rudu, takže já jednu takhle změním a ta jedna by měla tedy jezdit, pokud se nepletu, tak, jo, a už jde. Jo, takže jedna bude jezdit, tu jsem vlastně vyhodil z té linky, abych tam aspoň nějakou ocel a nějaké železo dodával. Jinak víte, že některé epizody natáčím
třeba s předstihem. To znamená, že tuhle tu epizodu natáčím předtím, než vyšla ta minulá, takže pokud jste mi radili něco třeba ohledně tohoto sídliště, tak jsem to ještě nečetl. Určitě každou radu si vždycky vezmu, využiju, pokud se mi hodí, a určitě děkuju za každou radu, za každou klidně i konstruktivní kritiku do komentářů. Nepomáhá to případně jenom mě v rámci této série, ale i třeba do budoucna a hlavně i ostatním hráčům, kteří třeba pročítají komentáře nebo koukají se do komentářů a sledují tato videa. Takže určitě budu rád, když budete psát do komentářů a klidně i radit nebo něco podobného. Tak, mě aktuálně tedy musí vyrážet a já věřím, že už jedou někde, jo. Tady vidíte, že už jede, tenhle ten veze 9,6 tun oceli na CP1, tenhle ten veze 10 tun cihel na CP1 a tenhle ten poveze na CP1 předpokládám 12 tun prken. Což je super, že si to takhle rozhodili, že tam budu mít od každého materiálu nějaké tuny a můžu vlastně začít stavět, jo. Potom už se budou vracet jenom cihly a pro desky, protože ocel ta už tam bude v pohodě. A kdyby třeba začali navážet a jeli vozili jenom cihly, tak bych čekal, než tam přivezou i to další, než může začít stavba. Také může stavba hned, jakmile oni dojedou na místo, tak může stavba hned začít. Tak, tady ještě třeba navést beton, ale věřím, že už tady tenhle ten jde na CP3, jasně. Tak a semka je třeba navozit asfalt a položit tady asfalt, abych mohl připojit i tyhle ty další domy. Tak vidíte, že už vezou finisher, takže všechno funguje tak, jak má. Tady by to možná pak chtělo taky nějakou sklápičku, abych měl kdo k tomu finisheru vozit asfalt. Tady musím taky občas kouknout na sklad bitumenu 37 tun, takže ještě je to dobrý. Jo, sklápičky jsou tady na téhle té silnici, ale 23 tun... 11 a 10 a jo, tak to by mělo stačit, to by mělo být v pohodě, takže ostatní sklápičky už by měly vozit asfalt, tedy předpokládám sem. Můžeme se podívat související vozidla a vidíme, že 4 sklápičky mají tuto budovu, nebo v tomhle případě tuhle stavbu, tuto silnici ve svém plánu, no a někde se pohybují, že jo, tak oni jezdí tady do této asfaltovny, když se tedy podíváme, už je jich 5 dokonce. Jo, kde je? Tak vidíte, že tady jede někde. Jo, to jede tady. Tahle sta, ta je trošku za ní. Tahle. Ta je možná ještě před nima. Oni tady víceméně jedou takhle 3 hned za sebou. Tahle sta, ta se vrací odsud. A tahle sta poslední, ta je kde? Jo, ta jede taky tady. Takže opravdu vidíte, že se mi tam teď ženou čtyři sklápečky plus tohle to veze co? Tamhle ten tam veze co? To je ten veze bitumen. Aha, proč jsem říkal veze bitumen? No to je jedno. Nebo proč? Tak jako já ho tam samozřejmě potřebuju, proto tam veze bitumen. Ale myšleno proč? Proč to má přiřazený distribuční kancelář a oni tam mají přiřazený tenhle ten bitumen? Jak se to jmenuje ta budova? Malá rafinérka. Jo, mají? No a ještě to má jenom... Ne. Tady to se to jmenuje. No nic, tohle to přejmenujeme, tu budovu. Aby ji snáš našel. Takže přejmenovat budovu a dáme asfaltovna sklad bitumen. A překlep, to nevadí. Asfaltovna dáme jenom bitumen. Tak. No a teď tady teda někde, bych ji měl mít tady, asfaltovna bitumen, aha, tady, jo. No, takže já tuhle tu nechám odjet. Já tady mám, že má vlastně asfaltovna bitumen tohle to nakládat, tak to také od fajfku, od odjede. No a tady asfaltovna bitumen, počkám, až on tam vyloží ten bitumen a pak ji vypnu. Jo, a jenom
proč mám zase najednou tak málo, co jsem za, se nakoupil. Tak skočil další měsíce, já tady jenom musím. Tak a asfaltovna bitumen tady odsud vyhodím. Protože už to zase tamhle se nebude vozit napřímo. Každopádně 32 tisíc, nevím co jsem, nebo vím co jsem nakoupil, že jo. Nakoupil jsem elektronické součástky za 6 tisíc. No a nějaké uhlí plodiny zase. Tenhle ten, nevím proč tady furt vozí uhlí, jestli ještě se nedostal na hranice. Tak tenhle ten co? Nic. Takže tenhle ten měsíc už jsem v plusu. Uvidíme samozřejmě, kolik se nakonec dostanu do mínusu, nebo jak na tom finančně budu, pokud tady opravdu nebudu posílat ty sklápečky pro uhlí a pro železo. Tak uvidíme, jak to půjde, jo. Já si opravdu ty finance musím trošku pohlídat. Tak, tady právě to, co jsem říkal, že vzhledem k tomu, že tam každý ten válník navezl jednu tu komoditu, tak ta stavba může rovnou začít, jo. A není to tak, že by museli teď čekat, protože tam sice bude 50 tun cihel, ale nebude tam třeba ocel, takže by stavba stála. Takhle stavba krásně běží, takže vidíme, že opravdu tady začínají stavět první můj takový větší dům, první takovou, řekněme, bytovku. Já potom samozřejmě musím, protože to je věc, kterou jsme minule nedořešili, když se podíváme na ty domy, tak ty domy nemají vlastní vytápění. Jo, obytné domy. Jak to poznáte? Poznáte to, buď samozřejmě u toho módu je nějaká ikonka, jako tady jsou třeba komíny. Jo, tak podle toho to samozřejmě můžete poznat. A nebo další věc, podle které to lze poznat, když tam není napsaný. Tak většinou domy, které nepotřebují vytápění, tak já ukážu, tady, ne, to jsem nechtěl, ukážu rozdíl, teda aspoň to tak bývalo, věřím, že je to tak dál. Jo, akorát, že teď už to tu úplně nezjistíme, jestli to dobře vidím. Kvalita pracovníci, jde o to, že dřív tam, nebo aspoň co si pamatuju, tak u budov, které nepotřebovaly vytápět, tak nebyl uvedená vlastně kapacita nádrže na vodu, jo. A nebo jinak, ta tam vlastně byla, kecám. Domy, které vlastně mají vlastní topný systém, tak vlastně vytváří znečištění životního prostředí, protože topí, protože jim kouří z komína. Jo, takže vidíte, že domy, které tam mají napsáno znečištění životního prostředí, pardon, s tou nádrží jsem to pomotal, takže domy, které mají napsáno znečištění životního prostředí, ty mají vlastní topný systém, ty nemusí být napojeny na teplárnu. Domy, které to nemají, jo, tady se podíváte, tak tady tyhle si to mají, respektive tenhle ten to má, tenhle ten to nemá. Tady vidíte ikonku komína, tady ikonka komína není. Takže jo, jeden to má, jeden to nemá. A tyhle ty domy, které jsem postavil já, ty vidíte, že tam nemají znečištění, to znamená, že samozřejmě budu potřebovat ještě teplárnu, abych tyhle ty všechny domy potom mohl vytopit. Ale tak teplárna samozřejmě musí být a je to základ, že jo, teplárny bývaly u těch sídlišť nebo výtopny na sídlišti, takže to není nic zvláštního, nic nelogického, že bych tady měl mít nějakou teplárnu nebo něco podobného. Každopádně tady můžeme vidět, že už mám navezeno skoro všechno. Ještě tam chybí kolik? Cihly vozí po 10, tady veze dalších 10 tun, takže mi tam chybí 18, znamená dvě auta se musí otočit. Takže já už můžu pomalinku začít i semka vozit ocel, cihly, prkna. Tak. No, tady krásně to jde, i když tam nemám žádné zedníky na stavbě. Plně nevím proč, podíváme na lidi. 1652, furt spokojenost dobrá. Samozřejmě utíkají, jo, protože 400 lidí, kteří nemají kde bydlet, není úplně ideální stav. Nebo nemají kde bydlet, musí bydlet s rodiči. To není úplně ideální stav, takže jsou trošku nespokojení. Minus 5000, za co? Jo, plodiny, já furt nakupuju plodiny. Železo, elektronika, cement, uhlí. Elektřina, jasně, plodiny. Jo, furt prostě člověk nakupuje
nějaké komodity, oni i ty plodiny hodně vezmou. Aktuálně vidíte, že jídla mám dost a měl bych mít plný i všechny sklady. Můžeme se na to podívat. Takže dáme sklad a podíváme se tedy na jídlo, dáme 3000 metrů. Takže jídlo tuna, 10 tun, 36 tun, 5 tun a tady je kolik? Tady je 38 tun, takže s jídlem jsem na tom nyní opravdu velice, velice dobře. To bych možná mohl začít pomalu i ve větší míře prodávat. A oblečení, když se podíváme, 1,6, 2,3 a tady jeho kolik? Tady jeho 2,4, takže oblečení taky je v pohodě. Elektronika, tuna tady a 1,6 tun zde, takže taky všechno v pohodě. Mě teď jenom zajímá, jestli to jídlo, tak ten jsem kupoval elektroniku, jestli já jsem odsud jako vyhodil i prodávání jídla, nebo jak jsem to udělal. Velká celnice, jo, já jsem vlastně vyhodil to prodávání jídla, protože to vozili po těch malých částech. A já to spíš udělám tak, že této distribuční kanceláři já nastavím vyložit vykládání jídla. Takže já tady dám nastavit jídlo a alkohol. A ještě tam hodím tohle. Tak, a tam budeš vykládat jídlo a alkohol. Tak, super. A s tím, že samozřejmě, aby mi nevyvozil celý ten sklad, tak 40% tam nechám. Jo, jinak by mi vyvozil celý sklad tady k jídla a to já nechci. To jídlo zase pro mě bude další zdroj příjmu. Takže uvidíme. Jo, minus 10 tisíc, ale tady hrozně málo jakoby v plusu, že jo. Žádný palivo. Co se kde děje? Proč neprodáváme žádný palivo? Nestíhají auta nejspíš, takže tak. Respektive další věc je, že tak, tenhle jsem veze na celnici, no za 100, bitumen za 132, no. A tenhle ten by mohl naložit aspoň nějakou pořádnou dávku paliva, ne, na hranice, aby to tam trošku taky z toho něco jsme měli dobrý, to bude dobrá suma. No a určitě chybí také tady k potom, jo, chybí i prodané oblečení. Což taky potom hodí nějakou zajímavou sumu, jo, už vidíte, že teď tam mám furt teda ještě látky, 1523 tun, teda tun rublů, ale ve výsledku to potom bývá poměrně dobrá injekce za ty prodané oblečení, takže to se určitě bude hodit. Tak, semka chybí tedy 18 tun cihel, tady chybí všechno, tady chybí všechno. Ohledně silnice, dokončený další úsek, jak vidíte, takže já můžu přiřadit zase další stavební firma, kde to máme, stavba silnice, OK. No a pomalinku se také sunu k tomu, abych se dostal až na stavbu té betonárky. Tak, 30 tisíc, no peníze mizí poměrně rychle, je to škoda, nebo škoda, jo, zase za 1600 chemikálie. Tenhle sem veze za 132, no. Tenhle sem 1400. A samozřejmě, ono když prodám pak třeba to oblečení. A já mu dám, aby jel pak, protože tady ty sklady jsou víceméně plný. Jak jeden, tak druhý. Jo, vidíte, ty jsou plný. Takže nemá cenu, aby to celý objížděl. Takže já, až se rozjede, tak někde hoří. To hoří tohle, jo. No, docela rychle. Ale už vyjíždějí požární, nebo hasiči je tu dost, vidíte 11 požárníků. Dvě vozidla, vyjela teda jenom jedna jednotka. A chytnul komín u továrny. Požární, kdy není samozřejmě příjemná záležitost. Ani ve hře, ani v reálu. Takže tady chytnul komín u továrny, už se blíží, už tamhle vpravo můžeme vidět hasiče, jak jedou, ne s úplně moderní technikou, ale na tu dobu dobrý. Ještě taky je dobrý, že nepřitáhli nějaký jenom dvojkolák.
Takže už jsou na místě. Tak a vidíte, že hasí, oni si stoupnou z téhle strany. Samozřejmě tak, aby ochránili sebe. Tak a máme uhašeno. Jo, takže uhašený, požár byl uhašen rychle, což je dobrá zpráva. Tak, ale co já jsem chtěl? Co já jsem chtěl udělat? Nevím. Tak to asi nebylo nic důležitého. Nebylo to asi nic důležitého, protože jsem to nějak jako zapomněl. 32 tisíc, super. Tak semka navážejí štěrk, předpokládám. Tady teď začnou vozit bitumen. A já ten asfalt budu docela ještě potřebovat, takže to taky vůbec ničemu nevadí. Tahle ta cesta už je taky dokončená, je to tak, jestli se nepletu? Jo. Takže protože už je dokončená i tahle cesta, tak já můžu tady a já udělám jenom štěrkovou. A připojím tady vlastně tenhle ten obchůdek. A tady bych připojil také to skladiště. Abych mohl začít stavět samozřejmě i tyhle ty budovy. Tak, štěrková cesta, ta tam podle mě ničemu nevadí, protože... Uděláme to takhle. Protože to je opravdu, tady je to jenom pro požárníky de facto a tady ten kousek snadno po tom nespevněném povrchu ujedou. A nebo já to udělám jinak, já ještě tam tu pro požárníky tu nechám štěrkovou. A tuhle tu změním ještě na asfaltku. Asfaltu mám dost, tak to můžu změnit. A já asi i tuhle tu změním na asfaltku. Ať zase se těm štěrkovým cestám zkusím už co nejvíc vyhnout. Tak, tady chybí co? Tady chybí 0,22 tun asfaltu. Akorát, že já nemám žádnou volnou sklápičku. Ale já tam můžu poslat klidně i tady. Mám ještě nějaký vozy, vidíte 41 tisíc, takže byla nějaká finanční injekce, co jsem chtěl, jo, tohle, semka. Tak, já se kouknu, jak jsou na tom v krejčoství. Jo, a co byla ta injekce tam, co jsem tam odvez, že to tak vylítlo? Jo, látky, za 7 tisíc látky jsme prodali, paráda, alkohol, taky nějaký palivo. Takže hned to vypadá o poznání lépe, já chci nějaký drobný, tak tam nic. Takže něco málo se prodalo, to je super, ohledně látek, že jo, já látky prodávám, ale tady jich mám na skladě teď 15 tun, distribuční kancelář má přiřazeno, ne, tahle, že má látky prodávat, tak textilka, látky při 19%, 20% počítejme, 20%, takže to je přibližně 20 tun, takže když to mám víc než 20 tun, prodávají látky. Jo, a když tam nemám víc než 20 tun, tak látky neprodávají. Mám to z toho důvodu, abych tam vždycky měl, protože oni vlastně, jakmile překročím těch 20%, tak to vyvezou. To znamená, že já když tam budu 20 tun, tak oni proto okamžitě jedou. A odvezou, já nevím kolik uveze teď ta, kolik uveze, kde jí máme nějakou tu plachtovou tatrovku tady. 8,4 tuny látky. Takže vlastně 20 minus 8, 4, přibližně 11 tun tam zbyde. A já do krejčovství potřebuji vlastně, abych to tady naplnil, tak ten vozí 6,7 tun látek. No a ve chvíli, kdybych já nastavil vlastně v té distribuční kanceláři, tam mám pocit, že další hodnota by byla 10 nebo 9, 10, 10%, tak bych tady měl nějakých, dejme tomu, 9 tun. 9 tun by znamenalo, že vlastně se naplní celá ta Tatra, ale co by to znamenalo, že jo, ve skladě bude třeba 10 tun, on tam najede, 8-4 odveze, zbyde ve skladě vždycky jenom tuna. Potom přijede tady k vlastně frajer, co vozí, co zásobuje krejčovství, no a nebude tam mít dostatek látek. Takže proto já to mám také nastavený, aby mi tam vždycky zbylo víc než těch 8,4 nebo víc než těch 6,7 a odvezli to. Já bych samozřejmě tady mohl případně ještě tady přidat procenta, tady ubrat procenta a tak dále, trošku si s tím pohrát, ale já věřím, že jakmile dokončím tady vlastně to silo, na kterém už mám skoro všechen materiál navozený, já jsem tady ještě chtěl přidat zpátky tuhle tu stavební firmu, já jsem tam omylem přidal jinou v minulé epizodě určitě,
Tak, jakmile tady vlastně dokončím to silo a začnu vozit více plodin, tak to zase půjde samozřejmě všechno o poznání rychleji, jo. Tak, ten tam něco odvez na hranice. 21 tisíc, látky, alkohol, docela dobrý. Taky, dobrý příjem. Takže tenhle měsíc, vidíte, jsme 8 tisíc v plusu. Je to opravdu taková, řekněme, údržbová doba, abych finančně nějak vyšel a úplně jakoby jsem nějak nezbankrotoval. Každopádně, super, vidíte, že za 11 tisíc a já ho pošlu rovnou sem, protože jak jsme se minule dívali v tomhle tom skladu vlastně oblečení červený, to znamená naplno, zde oblečení červený, to znamená naplno a on by zbytečně by jel sem, tam a na hranice. Takže já ho rovnou poslal na hranice a vidíte, že veze 3,3, to znamená skoro půlka své kapacity oblečení za 11 tisíc rublů. Takže tohle je hodně, hodně dobrá a hodně zajímavá finanční injekce. Trošku to poskočí. A možná bych si pak mohl dovolit i nějaký vozidlo ještě dokoupit, ale uvidíme. Aktuálně to není na programu dne. Tady chybí 3 tuny cihel, trošku se stalo to, čeho jsem se bál. Ale už jsem to udělal, že oni začali navážet na tu další stavbu. No a tady ta stavba kvůli tomu stojí, že jo. Jo, takže já potřebuju samozřejmě i semka poslat ještě ty cihly. Ale věřím, že to tam navezou a že tu budovu dokončím, protože to je teď to nejdůležitější. Tady aktuálně probíhá pokládka štěrku, takže to je v pohodě. No a potom už připojuju tady vlastně silnici a budu budovat silnici do betonárky a začnu stavět velkou betonárku. Semka nebudu stěhovat lidi do té doby, dokud tady nebude obchod. A tady ještě vedle chci postavit nemocnici. Chci tu postavit nějakou větší nemocnici. A ideálně i nemocnici. A to zkusíme. Nemocnici, která podporuje heliport, jo, ale já teď nevím, která z nich bude podporovat heliport. Tak, co tahle? 115 panelů. Tak, určitě vím, že heliport podporuje tak pacientů 240, že heliport podporuje samozřejmě ta základní nemocnice. Já se jenom kouknu, kolik teda ta základní nemocnice má. Tak, nemocnice 150. Tak, olejou má i vlastní nádrž. No, 150 a tam ta teda má 240, takže aby pro mě byla tahle ta trošku lepší. Tak, abych ji mohl umístit kam? Tady jsem chtěl mít tu zastávku. Ona bude takhle vlastně zastávka vedle toho. To já už bych tam nějak umístil. Ale mě zajímá, jestli k ní půjde přiřadit heliport. A tím si nejsem úplně tak jistý. Jo, protože když bych tady postavil třeba tady k tu za tuhle tu nemocnici, tak tý by měl jít přiřadit heliport. Jo, vidíte, že vlastně se kolem rozsvítí takový zelený tečky a jde k ní takhle přiřadit heliport. K týhle tý to nejde. Takže samozřejmě já si teď tady můžu zkoušet, protože za tohle to neplatím, že jo? Tohle to je jakoby, dokud tu budovu nezačnu stavět, tak mě to nic nestojí. Tady třeba máme ještě takovouhle nemocnici, jo, takže ji můžu umístit a zase zkusím heliport. Tady k tahle by už heliport podporovala. Takže tam případně můžu dát tuhle tu nemocnici. Já si tady budu ty nemocnice, které budou podporovat heliport, tak já si semka nahážu. Tak, že jo, takže to znamená, to byla. Ne, to byla která. Jo, kdybych já věděl, která to byla. Já si myslím, že heliport budou podporovat ty, moje myšlenka, jo. Ty, který mají, tak, který mají v možnosti, ne, taky ne, tak myšlenka neplatí. A chtěl jsem říct, že ty, které mají v nabídce, že mají vlastně nádrž na palivo, takže ty budou podporovat heliport, ale tahle stát to má heliport nepodporuje.
Tak, to jsou nějaké, jo, jsou komponenty. No, to je hrozně malý. Tak, nemocnice a tahle sta má teoreticky heliport hned na střeše, ale nevím, jestli ten heliport na střeše funguje jako heliport, nebo jestli je to jenom jako textura. Ale ta taky může přiřadit, vlastně k téhle se taky můžu přiřadit, která to byla. To je tahle, že jo. Takže to si taky umístím sem. Tak, tahle sta. Ještě taky zkusím, jestli k ní jde heliport. Nebo nejde. Jo, k tý taky jde heliport připojit. Takže to je další nemocnice, která podporuje heliport. To mám pocit byla tahle, že jo. Tak. Jo. Takže ta taky. A to je asi všechno, protože ostatní už jsou spíš jako jakoby kliniky, řekněme. Že tady ta podporuje tahle heliport nebo nepodporuje. Ne, taky ne. Takže z těch, co mám, tak podporují heliport základní plus tyhle ty tři. No a tahle ta zrovna ne, takže tu já tam určitě teda dávat nebudu. Takže já je všechny také zbourám zase. Nic mi to samozřejmě nestojí, že jo, protože jsem je nestavěl. Jo, jenom jsem si chtěl ověřit, jak to poznáte heliport. Rozsvítí se kolem takovýhle zelený tečky, když se přepnete na heliport a když to přiřadíte, tak se celá nemocnice rozsvítí. Tak, no a teď jednu z nich musím vybrat a dát sem z těch tří. Tak, co to bude stát? 251 tun cihel, 51 tun oceli. Tahle ta není úplně marná a tahle ta taky není úplně marná. Tak, jo. Přemýšlím, že bych teda tuhle tu nemocnici sem umístil takhle. Poměrně daleko ty chodníky. Umístím tuhle, zatím tam nebudu dávat heliport. Zjistím, co bude dělat ten heliport, co je na střeše. Ale já první co, tak tady dám tu zastávku na druhou stranu, abych to měl stejný. A potom tam až umístím, tak nástupiště a to je vlastně tahle zastávka. Ne. Tahle. Tak. To je někde tady, že jo, když se takhle podíváme ze zhora. Tak to by mohla být někde tady, odpojím chodník. Tak, dáme silnici, trolej. Tak, super, a teď tam někam teda plácnem tu nemocnici. No a pro dnešek to bude zase všechno. A ta nemocnice by mohla být teda tady, takhle nějak. Tam zatím odpojím tu silnici. Tak můžou pak i ze zastávky rovnou do nemocnice. Tak silnici odpojím, protože kdybych ji tam teď nechal, tak mi tam naskočí silnice s trolejovým vedením a to já nechci. Já tam chci do nemocnice jenom klasickou asfaltku. A nebo do nemocnice natáhneme osvětlenou silnici, ale bez trolejí. Tak, super. Tak jo. Takže tady budeme mít nemocnici, jak říkám, já si tu zatím nechám prostor, že bych sem případně potom umístil heliport, jestli, ale předpokládám, že ten na té střeše, že to je jenom textura, že nebude funkční. Jinak tady máme hotový první dům, bez elektřiny, samozřejmě neobývaný, všechno, se vším souhlasím, protože to potom bude další úkol, samozřejmě dostat tam elektřinu, dostat tam teplo. Takže na to se podíváme asi v příští epizodě. Já bych teď tady ještě dokončil tyhle ty dva domy asi za kamerou tentokrát, protože nepůjde o nic nového. Jo, počkám, až je dokončím. Mezitím vidíte, že tady stavím další cesty. Budu navážet materiál na tyhle ty další budovy. Tady udělám vlastně nějaké chodníky. Jo, a začnu stavět i tady k prostě další a další budovy. A, tak jo, takže ode mě je to všechno, mějte se pěkně a já se u další epizody ze série Savvy Republic budu těšit na slyšenou. Tak ahoj!